Hej kámo, po jakže dlouhý době, ačko jsem netočil Minecraft? 4 měsíce? Vítejte lidi u dalšího videjka z Minecraftu po 4 měsících. Možná si říkáte, Vendali, proč se sakra najednou z ničeho nic vrátil k Minecraftu? No já vám to jednoduše řeknu lidi, oni vydali úplně totálně luxusní mapu do Minecraftu. A to konkrétně Minecraft Angry Birds. Jo, je to tak, udělali collab s Angry Birds filmem. A na této mapě si můžete vyzkoušet, jak je to si zahrát za všechny ty ptáky, které byly prostě ve filmu. Já doufám, že většina z vás jste viděli snad jako Angry Birds filmy, ne? Já jsem teda se přiznám, jedničku jsem neviděl, ale dvojku jsem viděl. Už to ale taky bude nějaký ten rok. Nicméně, tady ta mapa vypadá opravdu luxusně, protože už na začátku hrajete za červenýho. A to je prostě úplně totálně luxusní, že můžete prostě chodit jako von, hej, ty top. Nicméně, dneska si lidi zahrajeme tuhle tu mapu s Minecraft Angry Birds. A já chci lidi, abyste dali na tohoto videjko like, abych viděl, že opravdu máte zájem, abych třeba natočil další pokračování z této mapy. Aby to opravdu nebylo jenom o tom, že jsem do této mapy investoval peníze a že prostě taky to, jo, dáme si jedno videjko a pak už na to kašlu. Já tu mapu chci si zahrát navíckrát, protože co jsem tak viděl, je tady spousta věcí, které vlastně můžete dělat. Můžeme se na to rovnou podívat. Hned tady na začátek máme jakou cutscénu, ty kráso, a to vypadá velmi dobře, protože se vám to dokonce i dole takhle načítá. Samozřejmě, jak jsem říkal, hoďte teda like na toto videjko, abych to tady samozřejmě nějak nezamluvil, pokud se vám bude videjko líbit, jo. Již kámo, ta cutscéna, tak to je mega, to je mega, kam to je prostě ta jejich vesnice, to je super. Ježíš, to vypadá skvělý, to jsou ty jejich děti, Ježíš Maria. O, hele, to jsou oni. Já koukám, začíná noc, takže evidentně možná, že bude nějaká ta party. Ty krása, ty zvuky v pozadí, to je totálně šílený, on chrápe. Ojojoj, hele, teď se najednou začali přibližovat prasata, no to není dobrý. Budeme se těch čumníků muset to nějak zbavit, šmek, moc si myslel, že je úplně secret, ne, vůbec. Kámo. Já mám takový dojem, že mám asi chtěli prostě ukrást živou vajíčka, jasně, no jasně, hele. Ale jak s těma utíkají, to si nějak země legraci, ne? U dokonce mají i auta, to co se, dokonce i tu vzducholoď, kurňa. No ježiši Kriste, no tak teda to nám teda ty vajíčka pěkně ukradli, vidíte sami, že i červený to teda viděl. No jo, prasečí král, vůbec se tam smál, to je strašný. No jo, je naštvaný, dělej, musíme jít proti němu. Angry Birds, je to tady lidi. Hej, já se fakt jakože mega těším na tuhle tu mapu. Ještě jsem si tady všimnul toho, že prý máme si dát jakoby v podstatě nějaký věci, jakoby tady na 100% hudbu a takhle, to jsem teda neměl hudbu, bohužel. A jinak mám úplně totálně všechno tak, jak bych to měl mít. No nicméně, jak jsem teda říkal, hoďte like a samozřejmě, když tak lidi hoďte nějaký pořádný komentář, co se vám třeba nejvíc líbí na Angry Birds, by mi to fakt jako mega zajímalo. Nebo jaký z těch ptáků je váš nejvíc oblíbený, to by mě taky zajímalo. Já vím, že jsem měl strašně moc oblíbenýho toho žlutýho, že prostě byl úplně takový hrozně jako šílený, no prostě mi se vždycky líbil. I když jsem to tehdy ještě hrával na mobil, tak tam se prostě taky líbil, protože byl tak prostě jediný z nich trojuhelník, že jo. A tak či tak, dneska lidi na začátek si tady pojďme teda projít, nějak se tady prohlídnout. Ty krása, tady byly ty malý jejich zvířátka. Já nevím, proč jsem chtěl říct, že zvířátka. Doha je, co to je se mnou? No prostě ty jejich děti, no, prostě tady byly, samozřejmě jsou tady nějaký ty vajíčka, ale nicméně pojďme se mrknout teda dál. Šma, co se tady děje? Paní, dělejte, přejděte to, šup. Když ona je tak pomalá, že prostě kámo, hej, vidíte, jak je prostě zpomalená, to je strašný. Hack Trader, čau kámo, můžu s tebou mluvit? Když o mě maximálně může obejmout, to nechci. Co tady máme dále? Daycare, no to je samozřejmě teda, oh, počkej, Golden Eggs. Počkej, takže tady asi evidentně budeme potom kolektovat nějaký ty vajíčka. Name hatching. Můžu si to nasednout, asi ne, no. You have no eggs, no, prostě nemáme žádný vajíčka, ještě jsme žádný nesezbírali. Takže tady budeme mít i nějaký jako collectible a podobně. By the way, co je ten Apple Store? Name hatchling a tady toto je untame hatchling. Nevím, co to znamená. Nicméně mám nějaký jako jabko, nevím k čemu mi je, nevím. Tady dokonce je takováhle obří plášť, ty krása, s krabíkama, wow. A dokonce se tady můžeme sednout a zapnout rádio. A čeho vypnem? No dobře, ale řekne mi někdo, kam mám v podstatě v tuto chvíli teda jakože jít, protože nikdo mi zatím teda neřekl, jako kam se teďko máme jako vydat. Maximálně jediný, jo, tam už to vidím, hele, už mi tady si ukazují takovýhle jiskry, kde mi to ukazuje, kam máme jít. Máme v podstatě dvě možnosti na té hře, kde mi vlastně takhle do toho hezky takhle jako nasedneme a můžeme se jako nechat vystřelit. No a můžeme se nechat vystřelit do mission modu, anebo do klasického modu. Prostě jsou tady dvě možnosti, co vlastně můžete jako by v té hře hrát. Pojďme se mrknout na ten mission mod,
schválně, já teď přemýšlím, jak jako já si mám nechat jako vystřelit. Počkej, use slingshot, jasně, boom. OK, tady máme teda nějaký mise, jasně, hele, takže první mise je tady, pak je druhá, třetí a čtvrtá. A ještě se podíváme samozřejmě na Classic mod, který by mě měl taky teda samozřejmě něco ukázat. Jasně, hele, 1, 2, 3, 4. Wow, OK, těch levů je tady docela dost, hele. Protože tady to má ještě teda jako celkové tři stránky, takže na 100% těch levů tady bude hodně. No samozřejmě, lidi, my začneme tím, že bychom teda dělali mission mod. Pokud ho dneska nedoděláme kompletně celý, tak samozřejmě bychom potom pokračovali jakoby v nějakých dalších dílech. A samozřejmě potom někdy si zahrajeme i ten Classic mod. Na to jsem taky mega zvědavý. No nic, takže teda začneme teda mission modem. Já tam teda jako vlezu. Zvolíme si teda první misi a předpokládám. Jo, počkej, to se jako přímo jakože načte. Já jsem myslel, že tam budou ještě nějaký podmise, a to evidentně nejsou. No tak teď se na to fakt zvědavej. Počkej, Cobalt Ruins. Počkej, co se teda teďko v tuto chvíli teda jako děje? Break the crates, use its battle cry ability. Počkej, mám tady nějakou abilitku, jasně. OK, OK. OK, takováhle abilitka, zajímavý. Ale víte co, lidi, já tuto hru budu hrát asi momentá teda jako ve třetím pohledu. Takhle prostě jako zatím. Protože mi to přijde takový jako asi jako je lepší, než to hrát prostě takhle vepředu, jo, to vám moc jako nedává. Prostě v tom třetím pohledu mi to přijde daleko lepší. Nicméně, pojďme to vyzkoušet na ty prasata, jasně. Vždycky prostě, když je to fláknem nebo si nějak to uděláme, tak vždycky odletěj. OK, takže jdem teda zničit tyhle ty krabice. Můžu to nějak teda zničit, počkej, Battlecry. Jasně, aha, musím být přímo u nich. Není problém, takže má takhle na pohodu, takhle zničíme a vlastně my tady sbíráme i jakoby body. A čím víc bodů my jako nazbíráme, tak na 100% potom bude mít samozřejmě nějaký lepší hodnocení. Takže jako já, když tady zničím úplně kompletně všechny krabice, tak budu samozřejmě nejvíc happy. Ježišmarja, ale jaký prasátko už je tady, opejká si bustíčka, no jo. Dáme dokonce nějaký jedno prase už takhle chrápe, no pěkně, takže já teda si k tím teda naběhnu. A dobrý den, hoši, tadyhle Battlecry, nazdar. Cože? Co jsi tady jako zkoušíš? Hele, ještě počkej, Battlecry, jej, OK, ještě jednou, pojď ještě, hele, flakně, nebo flakně, udělej ten svůj útok pořádný, nebo já flaknu rovnou. Dobrý, ale obě dvě prasata jsou teda v háji, takže dobrý se mi podařilo a já toto teda pokusím se zničit. Je na tom napsáno, že fragile, jakože křehké, no to pochybuji, už to bude křehké, ale můžu to prosím tě zničit? Oh, konečně. Počkej, to je TNTčko, to nechci zničit, kámo, zrovna teda jako úplně, jako to se fakt jako nechci. Já myslím, že v pozadí máte prostě takovou tu klasickou hudbu z Angry Birds, která je samozřejmě trošičku jako teda jako upravená, ale mega se mi to líbí. Možná je to samozřejmě jako možná i hudba z těho filmu, což já teďko jako fakt jako nepovím, protože já si ji fakt jako nepamatuju. Jo, tu chvíli teda už jako skončila, jo, takže už ji tady teda jako nemáme, ale jako je hustý je to, ale OK. Pojďme zmáčknout tady tohleto, můžu to teda nějak použít, hele. Yes, hele, už se to otočilo a těch prasat, no tak tu si ze mě děláte legraci, no tak pojďte hoši, jdeme se mlátit, počká se vlastně tu, má tu první pohled, prostě možná bude jednodušší. OK, hele, dáme tady ten speciální útok, kámo, ten dává dobré, pojď hele, dostaň ho, ještě ho dostaň, pojď, už máš to dává ten obří prasák, nazdar kamaráde, čauko, hele, ještě jednou ti dáme útok pořádnej, jo, dává taky pěkný útoky, takže to jako není nějaký, jako jen tak jako prostě rádoby prasáček. Dobrý, ne, už je po něm, 10 000, je, dobrý den, pane, hele, pojďte, dej, vás hezky zničím. Nazar, 5 litrů jsem z něho dostal, kámo, mám 57 000 pointů, toto. My jsme tamhle ty prasata, co jsou tamhle nahoře, tak se k tím asi jako reálně nedostanu, i když počkej, ne, nedostanu. Tože je celkem na jednu stranu škola, když má teďko TNTčko. Oh, a dostáváte za to bonusový body, takže to na jednu stranu docela dobrý. Ještě máme další prasata. Já to vidím na to, že se spíš podíváme mu dátko sem, počkej, ale já teda sem teďko v tuto chvíli nemůžu, takže já budu muset asi najít nějakou, nebo někoho. Možná, že budu potřebovat jiný charakter, abych se tam dostal. To uvidíme v budoucnu. No a zatím jsem teda nenašel žádný teda vajíčko, no, takže já jsem teda celkem zvědavý, jestli teda nějaký to vajíčko potom teda najdem nebo jak. Hele, dobrý den, hoši. Pop those piggies, defeat 7 pigs and break the watchtower. OK, již má vás tady. OK, ještě útok, hele. Šup, pořádný útok, jasně, další útok. To musíme nějak dát, ne? Ježiš má, šup, ještě dalších 5 litrů. To je ten obr zase, kámo. Tebe musím porazit úplně na pohodu. Hele, počkej, dokonce switch charakter? Jučka, a my máme zatím jenom jeden charakter. Zatím teda je tady docela dost charakteru, pak se na to podíváme. Daj, dostaň to prase, my nemusíme být přímo u něj, hele, 10 litrů. Můžu tady to teda zničit, tu věž, počkej, pojďme jí zničit, hele, ještě, bum, dělej, zničí, ještě pořádně tím útokem, hele, dostaň jí. Nice. Ježmarja, parachute pickies, sakra, prasata z nebe tady vypadají, to je šílený. To nemůžeme dovolit, aby tady po nás takhle lítali z nebe, jo. Kurňa, kolik vás tady bude padat ještě? Ježmarja, nesmíte mě dostat. Kur, jsou tady všude, to je v hajzlu. Dokonce i ty TNTčka po mě házíte, to si děláte ze mě legraci, kurňa. Nazdar, prasátko, no jo, hele, nechal se snehitovat prostě krásně jako tím TNTčkem, no, to bych jako fakt nechtěl. Kolik vás ještě půjde, to je šílený, ne? Kurňa, ježmarja, to je fakt jako že mega šílený, no tak, to musíme nějak tady pořádně
pořádně dodělat. No ne, hele, boom, teď toto, jasně. Ještě tam máme nějaký prase, nazdar, hele, šup, dostaň ho a už jsou to všichni? Jako, jo, vypadá to, že jo, hele, čiš ty na to tam, tady už se to otvírá. Tak schválně, hele, zničte ty krabice, nazdárek, šup, dodělej to. Aspoň nějaký ty bonusový expy, nebo prostě ty coiny, nebo ani to ne, prostě pointy. Můžeš zničit, prosím tě, tohleto, nice, ty krásno, jsem rád, že se mi dokonce i dodávají jakoby HPčka, protože kdyby se mi nedodávali, tak by to bylo docela špatný. Tady ten obří kámen s tím prasetem, ježišma, co to je? Nevím, jak to řešit, asi jako nebudu a půjdeme rovnou teda dál, jo, ale tady toto zničím. Zase se nemůžu dostat na druhou stranu a on mi dáme úplně totálně, se mi posmívá, že prostě ne, kámo, já sem se nedostaneš. Jo, vážně, teďko přijdu, tady pode mnou je týpek, který tady prostě po mně jakože střílí, takže hej, pojďme ho dostat, tu jeho watchtower zničíme. Jasný, parádička, watchtower je zničená, tebe zničím taky, kámo, nemyslíš si, že po mně furt neustále budeš střílet, jako to nic takového nebude. Ještě jeden hit a máme to, šup, máme to. OK, hele, pozor, tady bychom mohli teda dát TNTčko, abyste hezky chcípli všichni najednou. On moc jich teda jakože nechcíplo, ale teda aspoň něco bylo, že jo. Ale máme tady zase znovu TNTčko, pěkně. Ještě jedno TNTčko, hele, tak co ten dej ten bobří, už by mohl umřít, ne? Nice, konečně umřel. No dobře, takže tady jsme to teda nějak spacifikovali, teď můžeme zničit tohle. Hele, první zlatý vejce, no ale jak se k němu dostat, tak možná tím parkourem na zaroši. Joink. Počkej, já se vezmu, jo, dík. Počkej, jak jakože, aha, už tady není dobrý, hele, to. Hele, počkej, vás teda taky dostanu, jo. Hele, co tady to prase na tom moru, nebo co to je? Tady prostě si tak jakože plave, no nazdar. Samozřejmě, tady máme zase tohohle velkého obra, který musíme nějak teda dostat. Dobrý, už se mi teda nějak tady spacifikoval, můžeme se vydat dál. Tak já mám 236 tisíc pointů, kámo, co se to děje? OK, tohle to můžeme nechat zničit a můžeme pokračovat dál. Ježiš, další prasata, vy tady máte prostě úplně totální armády, ne? Nebo je to šílený, kolik vás je? Samozřejmě, ještě po mně samozřejmě dáme hezky střílí ze zhora, to chceš. Yes, konečně dole, dobrý. A to tam máme toho týpka. Počkej, prostě je krev, nebo to je od rajčat, nebo jako, jak to mám chápat? Ježiš, má to se někde úplně zničil, ježiš. Dobře, já tam teda můžu konečně přeskákat a tebe můžu teda dostat. Nazdar. No a vypadá to, že jdeme asi už konečně ven. Find the slingshot. Oh, pozor, někde tam ve blízkosti je, tam máme ho najít. No jo, že jak se mám právě dostat tam na tu druhou stranu, to doposavaš v tu chvíli zatím neumíme. Nějak to musíme vymyslet, to je fakt jako hodně špatný. Takže počkej, nejdřív uděláme teda tady to. Ty watchtower se prostě musíme dát do háje, jo, oni jsou fakt jako totálně takový jako, ne že nepříjemný, ale jsou prostě... Jsou příjemný, jednoduše to řeknu. Jednou bychom teda měli tam, koukám, že asi nějaký boss, ty kráso, nějaký prostě stavitel, kámo, tak toho stavitele musíme taky dostat. Jak tak koukám, máme zase tady takovýhle krásnýho bonusovýho týpka, nazar. Hele, už tady je ten boss, kámo, tohle musíme dostat, ten má nějaký inženýr, o co, že tady teďko bude, jo, aha, jo, on si povolal prostě takovouhle krásnou pěchotu prasa, doufám jenom, že nebudou něco stavět. Takže jdeme teda dostat, kámo, nazar, paráčku, že on má na svůj HPčka, tak to aspoň konečně dobrý, že to je konečně vidět. Ale tak všechny najednou tyhle ty mrňou si musíme nějak vždycky dát jako pospolu. A musíme totálně všechny jako dostat najednou, jo. Kámo, ale dobrý, ty kráso. Máme hned skoro všechny z krku. Takže jen budu doufat to, aby on si teda nezavolal nějaký jako své kámoše, protože jestli si zavolá kámoše, tak jsme pěkně v řeti, jako jo. Ale věřím tomu, že to nějak zvládneme, jo. On už má teda polovinu hápek, ale no, počkej. Já to tady ještě půjdu asi asi jak jako prohlídnout, i když jo, tam už se potom dostaneme asi k tomu slingshotu. Dobře, takže pojďme ho teda nějak dostat. Já jsem si myslel, že si třeba náhodou nemůžu tím slingshotem třeba proti němu nějak jako letět, ale to asi nepůjde, protože ten slingshot je na 100% jenom tady na tu bránu, na nic víc. Nice, takže máme ho teda vyřešený, jo, boss je v pohodě. Já se teďko rychlosti teda dojdu teda zase zpátky a nějak tam teda jako doběhneme a už konečně budeme mít přístup k tomuhle tomu krásnému slingshotu. A máme tady takovouhle krásnou malou cutscénu, kde zase ty prasata se nám úplně totálně vysmívají, že se k ním nemůžeme dostat. Ale my už máme teda ten krásně velký prak. Takže předpokládám, že prostě musíme jim zničit tu základnu, nebo prostě aspoň minimálně teda ty dveře, jo. Takže nějak to teda uděláme, hele. Pop those piggies. Takže, hele, vezmeme slingshot a jo, hele. Počkej, já se můžu takhle natáhnout. Tu kecáš. Takže, OK, hele, tak teda dáme zamířit na tohodle. Boom. Kámo, a tak to je skvělý. Počkej, tak pojďme teda zamířit třeba na to TNTčko, jo, aby jsme teda dostali to TNTčko. Oh yes. Ale nepřijde mi, že bychom teda udělali tam nějaký pořádný poprask, ale tak jako nevadí, hele. Pojďme i tady na to TNTčko, ať ho dostanem. Yes, ale zase jsem nikoho nedostal, což je jaký hrozně naprt, ale tak nevadí, prostě dostane ty prasata jednoho po druhém. Je to škoda, že to zatím nemůžeme teda nějak jako nějak extra demolovat, jo, to podle mě bude v takovém tom klasickém modu, ale tak jako vůbec nevadí. Prostě je, že to má takový trošičku menší aimbot, jo, v podstatě, když vy se jako takhle chcete namířit na nějaký to prase, tak vám to přímo ukazuje, jakože jo, hele, přesně teďko sem, takhle to takhle trefíš a jo,
máte to přímo u něj. Ale pojďme dát F5, jo. Já chci právě vyzkoušet, jak to bude vypadat s tou F5, i když teda no, to míření je teda hrozně totálně na prd. Ale pojďme teď dát F5 a boom, kámo, to je top. Tohle ta mapa je prostě skvělá, prostě taková ta hrozná nostalgie, jak prostě vycházely Angry Birds prostě každý, já nevím, rok nebo jak to bylo. Mě ty Angry Birds totálně strašně mega bavili, když jsem to tehdy jako když to vycházel a jako hej, to je pro mě hrozná nostalgie tohle. Tak a poslední prase, který dostanem a máme to vyřešený, yes! Teďko máme teda otevřít tuhle tu bránu, takže žádný problém, bum a jdem tam. Ježišmarja, jak proletěl tou bránou, chudák klapec, aby se mu směl zase ještě tady odsuť, tyjo, to je strašný. Tohle je fakt šílený, já se doma se přiznám. A nečekal bych, že má ten level bude tak dlouhý, jako on je fakt jako mega dlouhý, tyjo. Už jsem si právě myslel, že právě jak jsme našli ten slingshot, takže právě bude konec a ono furt nic. Takže to jakože celkem čumem, no, jako vypadá to, že tohle to bude fakt jako velký level. Tady máme TNT picks, ajeje, počkej, to je pick, tomu prase s TNTčkama, co hlásí TNTčka, no to je moc dobrý. Takže tohle musíme dostat jako prvního, protože já nepotřebuji, aby furt neustále po mě házel TNTčka, dobrý. Můžeme pokračovat teda nahoru, ale tamhle ještě jsou ty ježmará, mě se to zničilo. Vlastně vím, že jsem to přeskočil, no ale dobrý, jo, asi jsem to měl tam zůstat, co? No to TNT prase spadlo za mnou, co to je tohleto? No a jak si mám teďko jako poradit, kudy mám teda v tuto chvíli teda jako jít? Jasně, počkej, já tady můžu otevřít nějakou bránu, ale nepřijdeme, jo, hele, jde to dolů. Takže prostě náhradní cesta, jasný, rozumím. A je, další prase. Ale to teda proti mě nejde, takže já ho asi nechám. Tak to necháme, prostě pro nás, po nás nejde, aspoň si ušetříme čas. Ale další TNT prase, ty zmetku, ty půjdeš dolů. Jdeš dolů, ti říkám. Odpal. Dobrý, nemusím se o něj starat. Wow, ale pozor, tady potřebujeme TNTčko, aby jsme tady tohoto otevřeli. A tam je dokonce prase, který má na sobě něco, prostě nějakou šustákovku nebo něco takového. A zmrzlý prase dokonce tam je hustý. A nebo je možný, že na to potřebujeme ještě jiný charakter, abychom se samozřejmě zase dostali sem, no. Očekával bych takovýto boom ptáka. Search for the lever, lever is nearby. Jasně, máme teda najít nějaký zase to tlačítko, který nám prostě něco otevře. A já už jsem ho našel, je to tam. Tamhle nahoře, takže mi stačí prostě na to takhle kliknout a vlastně nám to hezky sjede dolů. A zas milion prasat. Tak hoši, pojďte, dostanu vás úplně kompletně všechny najednou, nemám problém. Parádička úplně na pohodu, jasný, pojďme teda pokračovat sem. Kamo, 500 000 pointů, já má zírám, co se to děje. Kurňa, spadl do vody, je to teď. Dobrý, vylez můžu, tak já jsem si myslel, že nemůžu, no. A dost by mě zajímalo, jestli třeba jakoby, když se dám ty HPčka úplně kompletně zničej, když už nebudu mít hápka. Tak jako, co se potom bude dít dál? Jo, tak když vás to zabije, tak prostě se automaticky vrátíte na nějaký checkpoint, kterým jste prostě prošli, což je hustý. Kámo, lítající prasata, my mají takový tyhle ty čapky lítající, co to je? Ježíš Maria, já se z vás zblázním. Ty jsou tak originální prostě charaktery, to je prostě šílený. Fakt jak z toho filmu do ajzlu. Ten Big Pig je fakt jako fakt hrozná, jak to říct, prostě... No, prostě je otravný jak svin, no, a dává velký damage. O, tamhle další zlatý vejce, ale já se tam v tu chvíli nedostanu, nemám prostě ty daný schopnosti pro to, aby jsme se tam mohli dostat. Ale zároveň teda máme tady další lokaci, kde teda můžem, což teda celkem čumem, když mám, ty prasata se přilepily k ledu. A nebo jsou tady samozřejmě ty zmrzlý prasata, ty krásy, jak dávají ty speciální útoky, to je mega hustý. OK, jdeme teda dostat, pojďme dostat všechny ty prasata. Dobrý, prasata jsme teda nějak tady jako spacifikovali, teda samozřejmě ne ty, co jsou nahoře. Jo, co to tady je nějaký nastydlý prase, který po mně může střílet prostě doma nějaký ten slis. To je vlastně přetexturovaná panda, že jo, tak to je mega dobrý. Dělej, dostaň ho, šup, již máte nechutný. OK, dostaneme se teda sem, kámo, nový charakter. Yes, rychle musíme dostat, dostaneme Chucka, dělej, Chucku, dostanu tě odsud, neboj se. Já si myslím, že na 100% ho musíme teda zakrátit tím, že vlastně my tady porazíme všechny ty zmrzlý prasata, že jo. Jinak to podle mě ani jako nejde, že jo. Dělej, dostaň ho. O ne, aspoň toho jednoho teďko, protože oni jsou celkem dost silný. Se z vás blázním, co to je. Kurňa, to jsou útoky, kámo, to je šílený. Já nemůžu dostat, ale možná jednou jsem dostal konečně. Kámo, to jsou šílený útoky, úplně šíleně těžký, hej. Ještě jeden. No tak, už ho, mám ho! A Chuck je zachráněný. Podle mě my jsme museli v tom levelu vlastně to dodělat tak, aby jsme jako právě zachránili Chucka. A potom budeme pokračovat asi nejspíš dál, předpokládám. Yes, máme to.
Chuck unlocked, pěkně, no a teď by mě zajímalo, co se teda bude dít dál, vypadá to, že jakoby v podstatě můžeme pokračovat dál, jak to tak vypadá, nebo se samozřejmě můžeme vrátit zpátky a využít právě Chuckovu schopnost na to, abychom právě mohli jít tam pro to zlatý vejce. Bude kámo daleko i rychlejší ten Chuck, to je mega hustý, tak pojďme zkoušet tu je schopnost, oh, yes, tak to je mega dobrý, pojď sebrat další vajíčko, děkuju. Returning to the daycare hut, jasně, počkej, já to vidím na to, že bychom tady dali asi exit level, protože po případě, kdybychom to museli jakoby potom celý jako dělat od začátku, tak aspoň využijem ty Chuckovy schopnosti, protože tam byla nějaká lokace, kde teda jsme museli ještě jak jít na tom s tím Chuckem. Nicméně uvidíme, třeba to, když tak příště budu muset hrát úplně odznova, vůbec mi to nevadí, ale ten level je strašně mega dlouhý. Já očekávám, že ten level by trval na 100% ještě dalších 15 minut a já už to natáčím 33, jo, což je šíleně dlouhý. Kámo, že prej 26 zlatých vajíček můžeme najít prostě v misích, to je mega, mega moc, to je šílený. Skvělý, vrátili jsme se zpátky, mám teda samozřejmě zase Chucka, vidíte, jak prostě tady úplně krásně běhá, to je mega dobrý. No a my samozřejmě můžeme dát někam teda tyhle ty vajíčka, buď to můžeme dát na tu kliniku, což očekávám, že asi ne. A nebo do toho daycareu, což o tom daycareu právě předtím mluvili, Golden Eggs 2, takže jedno vajíčko, druhé vajíčko. A ono se z nich něco vyklube, oh nice. Hej, třeba by mě vůbec nenapadlo, že vajíčka se tady budou houpat na houpačce, to jako fakt by mě nenapadlo. Nicméně, hele, první vajíčko už bude teda hotový za chviličku i to druhý, takže jsem zvědavý, co z toho bude, hele, už se to klube. Ok, počkej, pravým tlačítkem, you have no eggs, a takhle do toho fláknout. Oh, ježišmarja, tak ten je cute, kámo, pěkně, takže první ptáček. Skválně, jak bude vypadat ten druhý. To jsem zvědavej. Jaj, to je nějaká holka a jaková ne, fialovo, růžová, no spíš do fialova. O, parádička. A co teďka já s nima vlastně můžu udělat? Já jako tady můžu jako prostě nechat, nebo jim mám dát ten, že jim vlastně můžu dát jakoby jméno, nebo jak to mám chápat. Štítek se jménem prostě nic nedělá, no tak já nevím. Ale dobrý, hele, lidi, já bych to tady asi nejspíš viděl na to, že bychom to tady ukončili, protože jsme si konečně aspoň odemkli nový charakter, který je tady, ten Chuck. Samozřejmě toho tady máme spoustu ještě na prozkoumání, takže pokud se vám to prostě líbilo, hoďte tam ten like a napište mi, co byste třeba chtěli ještě vidět třeba tady z té hry, jestli to tady máme ještě daleko víc prozkoumat nebo já. No a prostě já doufám, že se vám to líbilo. Jednoduše, mně se to mega líbilo. Takže jo, hele, uvidíme se příště a zatím se mějte. Zatím, čus.